Phil bude evidentně blázen do moderní techniky. Je to tady samé video, rádio a další elektronika. Jo, a taky spousta kabelů. No tohle. Jeden kabel vede od počítače přímo pod skříň. Zajímalo by mě, od čeho asi je. To mi připomíná studia na vysoké. Prázdná plastová lahev. Ta by se mi mohla hodit. Prázdná plastová lahev. Dříve v ní byla obyčejná voda. Na zdi je napsáno RGUE. Vypadá to, že tady ale nějaká písmena chybí. Píše se tu, pokud seš vážně takovej idiot a zase si zapomněl heslo, běž ke dveřím. Píše se tu, pokud seš vážně takovej idiot. Skvělý nápad. Sednu si k počítači a budu si hrát, dokud se Phil neprobere a nezabije mě. Žádné takové náhry, bude čas později. Disketa. Zajímalo by mě, co na ní asi je. Super! Space Attack. Tuhle hru moc dobře znám. Šuplík je zamčený. Filovo porno křeslo, v žádném případě se ho ani. Jedna velká hromada nepoužitelného šrotu. Jsou tady stará rádia, vysílačky, harddisky a bůh ví co ještě. Kdybych někdy něco z toho potřeboval, vím kde hledat. Jedna velká hromada nepoužitelného šrotu. Jsou tady stará rádia, vysílačky, harddisky a bůh ví co ještě. Kdybych někdy něco z toho potřeboval, vím, kde hledat. Píše se tu, pokud... Zrcadlo prasklo, ale ani se tomu nedivím, když vezmu v úvahu Filu v obličej. Jedním slovem, bordel. Leží tam dokonce i pár videokazet v původním obalu. Schody jsou rozbité, nahoru se nedostanu. Zvláštní upevnění kabelu vypadá jako obří podkova. Není divu, že Philovi změkl mozek. Zdá se, že mu sem zatýká. Musím uznat, že se mi to jelení paroží docela líbí, ale tahat se s ním nebudu. Ve sklepě mám ještě nějaké nevyřízené záležitosti. Kovová dvířka ve staré dřevěné skříni. Vsadím se, že tam Phil schovává něco důležitého. Ale k tomu se můžu vrátit později. Nejdřív musíme vzbudit Ralfa a postarat se o Phila. Šuplíky jsou plné elektronických součástek.
Phil si očividně té vitríny ani nevšiml. Ani se nedivím, jsou tu jenom knihy a... Skleněná baňka, taková, jaké se používají v chemii při pokusech. Musím uznat, že se mi to jelení paroží docela líbí, ale... Reklama na horké linky. Ten Phil je navíc ještě pěkné prase. Vypnu to. Jedna velká hromada nepoužitelného šrotu. Jsou tady stará rádia, vysílačky, harddisky a Bůh ví co ještě. Kdybych někdy něco z toho potřeboval, vím kde hledat. Skvělý nápad. Píše se tu, pokud seš vážně takovej idiot a zase si zapomněl heslo, běž ke dveřím. Na zdi je napsáno RGUE. Vypadá to, že tady ale nějaká písmena chybí. Skvělý nápad. Šuplík je zamčený. Kovová dvířka ve staré dřevěné skříni? Vsadím se, že tam Phil schovává něco důležitého. Ale k tomu se můžu vrátit později. Nejdřív musíme vzbudit. Musím uznat, že se mi to jelení paroží docela líbí, ale... tahat se s ním nebudu. Chemická kniha z roku 1972 mohla by se ještě hodit. Ne, ještě nikam nepůjdu. Určitě jsem něco přehlédl. Jestli chci o těch lidech něco zjistit, jiná šance už by se mi nemusela naskytnout. Ale musím si pospíšit. Nezůstane v bezvědomí na pořád. Je tam rozkládající seť. V tomhle boxu mě Phil ho něčím zdrogl. Byla to slušná rána.
To mi bohužel moc nepomůže. Skvělý nápad. Sednu si k počítači a budu... Cigarety bez filtru, úplně suché a špatně ubalené. Kdybych si jednu za... Musím uznat, že se mi to jelení paroží docela líbí, ale tahat se s ním nebudu. Musím uznat, jedna velká hromada kdybych někdy něco z toho jedna velká hromada nepoužitelného šrotu. Jsou tady stará rádia, vysílačky, harddisky a Bůh ví co ještě. Kdybych někdy něco z toho potřeboval, vím kde hledat. Kovová dvířka, ale k tomu se můžu vrátit později. Nejdřív. Cigarety bez filtru. Kdybych si jednu zapálil, schořela by dřív, než bych... Jsem nekuřák a chci, aby to tak zůstalo. Televize je vypnutá. Ze spodu je k ní připojeno několik videorekordérů.
prázdná lahvička od čichací soli. Ať už tady Phil dělá cokoliv, zdá se, že má slušnou spotřebu. Byla to slušná rána. Pistole, spoustu nábojů a nůž. Nekvalitní levný nůž. Nejspíš ten nejlacinější, který se hnal. Ale ta pistole by se mi mohla hodit. Co to sakra dělá? Zbláznil jsem se? Nemůžu tady přece chodit s pistolí v ruce. Jenomže nechávat je tady pro jistotu taky nechci. Budu se jí muset nějak zbavit. Vezmu i ty náboje. Je tady ještě něco. Náhrdelník? Vypadá, že je docela drahý, nejspíš bude kradený. Vezmu si ho jako kompenzaci za všechny ty hrůzy, kterými jsem si tady prošel. Phil to bude muset nějak překousnout. Ten náhrdelník je opravdu pěkný a určitě dost drahý. Pro Phila by ho byla škoda. Náboje jsou skutečně stejné ráže jako pistole, ale nechci tady pobíhat s nabitou. Tyhle náboje do brokovnice, vážně. Pomocí skalpelu tu střelu ven nedostanu. Hodili by se mi na to nějaké kleště. Jedna velká hromada nepoučí, kdybych někdy něco z toho... Skvělý nápad. Kovová dvířka, ale k tomu se můžu... Ten náhrdelník je opravdu pěkný a určitě dost drahý.
Musím uznat, že se mi to jelení paroží docela líbí, ale tahat se s ním nebudu. Chemická kniha z roku 1972 mohla by se ještě hodit. Musím uznat, že se mi to jelení paroží docela líbí. Klasická skleně. Klasická skleně. Klasická. Náboje jsou skutečně stejné ráže jako pistole, ale nechci tady pobíhat. Jedna velká hra, kdybych někdy něco stalo. Ve sklepě mám ještě nějaké nevyřízené.
skvělý nápad. Jak jsem již říkal, ta fotka je mi k ničemu. Zdá se, uvidíme. Třeba o té sloučenině najdu nějaké informace. Tak co tady píšou? Namleté jelení parohy, zahřejeme blablabla, krystalizací získáme takzvanou čichací sůl. To by nemělo být zas až tak těžké. Mám nejdůležitější ingredienci do své čichací soli. Je mi líto, Bambi, ale myslím, že už tě to stejně nebude bolet. Získal jsem drcené jelení parohy. Nekýchat. Vážně síla. Naplním tím lahvičku od čichací soli. Tohle by Ralfa mělo probrat. Tu knihu nechám tady. Co? Kde? Tohle není Ralfův dům! Tohle není Ralfův dům! Jdi pryč, jdi pryč, jdi pryč! Nech Ralfa na pokoji! Ralfe, to je v pořádku! Klid, Ralfe! Kde jste, pane Bubi? Pane Bubi! Ralfe, to je v pořádku! Pš. Ralfe, to jsem já! Teren, už je to v pořádku! Hele, to je pan Bubi, vidíš? Všechno je v pořádku. Pán. Ralf pelášel, jako kdyby po něm šel sám ďábel. Asi se jen tak nevrátí. Myslím, že tady dole už nic víc nezmůžu. Je na čase postarat se o Fila. A mám klid. Právě včas. Ty jeden americký sráč! Dostanu tě!
Radši odsud vypadni, dokud máš ještě šanci. Jen počkej, ty zmrde. To jsem si mohl myslet. Potřebuju heslo do BIOSu. Heslo. Tak schválně, co nám ten počítač řekne o svém majiteli? Tohle vypadá zajímavě. Unlock.exe, spustím to. Jednička pro dveře od sklepa. Ne, to snad ani radši ne. Dvojka pro schránku. Schránku? No, to beru. Ve skříni se ozvalo cvaknutí. Něco klaplo. Podívám se. Aha, byl to nějaký nadálku ovládaný zámek. Tohle vypadá na Philův trezor. Seznam peněžních odměn. Knihomolka 200 liber, cizinka 500 liber, amík 100 liber, 2500 liber, 300 liber. Amík asi budu já. Co to má znamenat? Jde o nějakou odměnu? Takže proto mě Phil zavřel, aby získal peníze? Za každou částkou je M a 5, ale u cizinky ne. A co je tam dál? Videokazety Betamax, zvláštní formát, píše se tu Ralph, léto 1977. Jsou videa z Ralphovy dovolené? Ještě než se zbláznil? Nebo, ale proč by je schovávali? A co je tohle? James, srpen až říjen 1979. A další se staršími i novějšími daty. Tak teď už tomu vážně nerozumím. Ale tuhle kazetu s Ralphem si vezmu sebou. Chci vědět, co na ní je. Mezi těmi videí i jeden Betamax. Tak se podíváme, co je na té kazetě. Co je to? Ralph, jak tam sedí, přivázaný k židli. Co je tady ve sklepě? No do prdele. Oni si nahrávali jeho mučení. Víc už vidět nepotřebuju. Ani radši nechci vědět, co je na těch ostatních kazetách. Jedna velká hromada nepoužitelného šrotu. Jsou tady stará rádia, vysílačky, harddisky a Bůh ví co ještě. Kdybych někdy něco z toho potřeboval, vím kde hledat.
Kapota je promáčknutá. Mohlo by to být od mé hlavy. Zdá se, že auto zase funguje. Jsem podezřelý z vraždy a ze žhářství a na svobodě jsem na kouci. Nebudu tady pobíhat se zbraní v ruce. Měl bych ji někam schovat. Schválně, jestli má Phil klíče i od tohohle. Zkusím tenhle. A je to. Hromada popela. Žádné tělo. Alespoň ne tedy v klasické podobě. A je tu ještě něco. Lepenková rulička, kterou zřejmě Phil nedávno vyhodil. Vezmu si ji. A co je to tady? Železné M. Asi bude pocházet z nápisu nad hlavními dveřmi. Pryč s tou věcí. A rovnou se zbavím i té druhé zbraně. Tak to bychom měli. Musím se Maryho zeptat na pár otázek.